Servus a vítejte. Tohle je nejspíš poslední epizoda, možná předposlední. Je pravda, že jsem se podíval do návodu, ale nepřišel bych v životě na to, co mám dělat, když mi to ukazuje přesně na co si stěžuju celou hru. Když mi to ukazuje... tady z nějaký strážce pentagramu. Nevím vůbec. Pojď sem, ty blbečku. Tak jsem se tam zase. No, nevadí. Super. Získané schopnosti, úkol splněn. Průlom. Získané body zkušenosti, denník aktualizován. Vysvoboď Kiru. To znamená, já mám v tuhle chvíli. Moment. Srovnáme to tady. Já si budu muset pak něco vzít. Protože. Jak jsem řekl, moment, tady už to nebude, tady je to teda vysvoboď Kiru a to mě už nahodí sem. Ale když jsem to měl ten průlom, to mi to házelo někde tady volat nějaký vesnici, kde vůbec nic nebylo. Mimochodem, tady ten úkol jsem ještě mohl splnit, ale proč, vole? Už mě to fakt jako, už je to dlouhý, nebaví mě to, je tam prostě, no zkrátka, dobře, do prdele. No nic, takže... Našel jsem si v návodu, že musím zaběhnout, že musím doběhnout do této věže. Nevím, jestli bych tý, nebo jestli je to tahle konkrétní věž, anebo bych musel do jakýkoliv, nebo by to bylo možný v jakýkoliv věži, nebo by byl ten strážce v jakýkoliv věži. A teď v tuhle chvíli já už teda můžu, mimochodem nejspíš tenhle ten koník umře, nevím proč. Tak ale otoč se, ty blbečku. Děkuju. Tak. Nevím, asi bude moc vyčerpaný, nebo prostě umře stářím, nevím. Prostě stalo se mi, že ten koník najednou z ničeho nic umřel. Ale to zjistíme. Tak, teďko. Já to teda až tam doběhnu, tak to uložím znova. Dobrý, v pohodě. Tak to uložím znova, protože se stane něco... Ne úplně pro mě příznivýho. Počkat, jestli to není. No, to je jedno. Zkrátka, dobře, uvidíte sami. Jo, najednou. Nevím, co se stalo. Ale vezmu si tohle. Tak. Já... To teda... projdu až k těm dveřím. Možná si vzpomínáte, byly zamčený. Já jsem si tady probojovával cestu nějakou dobu, protože tam jsou ty mrtví, nebo mrtví rytíři, nebo co to je za Sairite. Takže probojoval jsem tam cestu, abych po tomhletom, po tom zabití toho pošuka, toho strážce, měl volnou cestu. Jo, tady vidíte spoustu mrtvol, takže... To jsem prošel mimo záznam. A teď. Já to teda jdu uložit, protože... Uložit. Ano, tak. Tady máme totiž někoho novýho. Tak. Pokecáme. No one gets into this castle unless it's over my dead body. To ti můžu... A true death wish. I can take care of that. He told me you would try. Let's find out if you are really as good as they say you are. A teď se stane něco, z čeho se možná... A ty vole! Tak, za prvý, já si tam dám pomocníka, protože proč ne? Tak. A teď. Moment, já udělám ještě něco. Takže za prvý zvýší život obratnost, zvýší sílu, ale berem, jak jsem na tom se životem, dobrý, zvýší obratnost, no proč ne, vole, zvýší život, beru, zvýší obratnost, zvýší sílu, život, vůle, život, sílu, vůle, zvýší život, no nic, takže máme tohle. Mimochodem, tam stačí jedna rána a jsem mrtvý, no, takže pozor na to.
Mimochodem, co tady bych asi už nedělal, je to, že bych po každý smrti šel. Počkej, já bych možná mohl zkusit zase nějaký ještě. Že bych mohl zkusit nějaký na sílu nějaký ten. Já to zkusím, nějaký lektvárek na sílu. Tak, zvýší život, obratnost, účinek nechci. Tady ubere, zvýší obratnost, sílu o 3. No, že bych si dal tohleto. Tak jako zvýší sílu o 3, to je vole celkem jako na hovno. Zvýší sílu o 4. Zvýší sílu o 4. Počkat, já nevím, co tam mám totiž. Zvýší život, účinek. Ty vole, zvýší život, já nepotřebuji život, vole. Já potřebuji zvýšit sílu o 6, tak to beru. To beru. Dej si ho. Tak ale... Ty už na něj nemáš? Zvýší. Účinek je trvalý. Hej, proč jsem to neudělal? No, to je jedno. Tak. Vypít to. Aha, to máš vypít. Tak, díky, moment. Máme tady ještě nějaký schopnostní bodíky? Jo, tady. Ty pasti, nevím, já jsem to prostě nepochopil, jak mám položit past, ale to je jedno. Já jsem je chtěl vypít, ty vole. Moment, já jsem je chtěl vypít. Zvýší sílu o 6. Sice nevím, k čemu to je. Do prdele. Kurva. Ty vole. Ty vole, hele, mám to uložené, takže... Případně... Dobře... Ale mlaď ho, ty vole! Nic nedělá s ním. Jako tohle bude trvat hodně dlouho, no? Protože... Jak jsem řekl, moment. Takže, nahrát. Dáme tam tady to poslední. Ano, to je v pohodě. Hele, takhle. Co se týče, počkat, takže, hele, tohle bude na hodně dlouho, takže já si myslím, že... Tak, jak seš na tom? Dobrý, já to budu ukládat postupně, vole, při tom souboji. Kurva, majzni ho, to je ono. Kolik mu ubereš, vole, hovno? Tak mu to... No, vůbec nic mu neubere, ty vole, ale nevadí. To mám mu tam... Prdele! Neuložilo se to, nevadí. Hele, já si myslím, jenom takhle, abyste teda viděli, co se teďko bude dít. Mimochodem, já bych mohl zkusit, hele, já tady mám třeba například, když to vezmu, moment, hele. Tohle mi dá body života, přidá poškození, přidá útok, tak to ne. Přidá manu, přidá ochranu proti magii, Takže tady to bych mohl dát do prdele, protože jo, když tam mám poškození, ty vole. Sílu 7, obranu, manu a přidá život, přidá obranu. Počkat, já tady mám ty vole takových prstínků. Počkat, proč tady nemám ty vole tenhle ten, tady ten, tady ty už jodou, ty vole, ještě. Další už asi nepůjdou. Nevadí, jo, počkat, tamhle možná ještě. Tady ten nejde, no tak nic, takže počkat, tady. Přidá ochranu proti zbraním, ochranu proti magii, přidá obratnost, přidá body života, přidá útok, ty vole, přidá útok, 135. By nemuselo být špatný. Poškození 60, obranu... Přidá sílu vůle, to nic, přidá obranu, přidá body života, ochranu, soufnokamená kůže, srnutící úder, a nebo sílu vůle. Takže tady určitě přidá útok 135. Kolik máme? Přidá útok 67. Přidá obranu 15. Tak to beru ten poslední, vole, přidá útok, tohle to beru určitě, vole, 3500. Tak. Dobře. Jseš na tom, blbě, vole.
Tohle bude na dlouho, tohle bude fakt jako na dlouho. A já nemám žádný ty, tak počkat, ještě něco uděláme. Takže zvýší sílu o 5. Takže to tam dáme, zvýší sílu o 5, tak to tam taky dáme. Zvýší život, zvýší obratnost, zvýší život, zvýší body zdraví. Zvýší život, počkat, zvýší manu. Zvýší manu, já potřebuji život, teda ne život, sílu. Sílu, zvýší sílu o 10, ty vole, tak to bude nářez, ty vole, to bude nářez, vole, zvýší sílu o 5, vole. Tak, uvař to, co máme za ten. Ubere 150 životů, zvýší sílu o 15. Tak to beru. No tak. Dobrý, zapiš ho. Smazat. Vložit recept. Tak. A jdeme na to. Já se pobleju, ty vole. Já se fakt pobleju, vole. On mi tam, ty vole, ten démon vymrdanej, vole, co jsem ho vyvolal, tak mi stíní cestu, ty vole, píčus, vole. Tak, jak jsme na tom? Celkem do... Ty vole, tak to musím uložit, vole. Tak, OK, uloženo, super. Jsem ubral fakt jako hodně. Prdele. No nic. Uložil jsem to, takže paráda. Jasně, že jo. Tak, takhle nějakým způsobem bych ho mohl dostat. O, do prdele. Tímhletím způsobem bych ho mohl dostat. O, do prdele. Tluč se do prsou, jak chceš, blbečku. Tak, a dáme si tady. Zvýší manu. Počkat, máme tady. Zvýší život, obratnost. Život, sílu. Hele, takže sílu, sílu, body zdraví. Jo, proč ne? Body zdraví tam beru taky, vole. Zvýší život, zvýší manu, zvýší manu. Zvýší sílu vůle, zvýší sílu, sílu, sílu. Počkat, sílu o 5. A zvýší sílu o 20. Tak, zkusíme manu o 10. Vůli zajistí účinek proti jedu. No, zkusíme to uložit, co jsem upravil, nebo co jsem získal. Zvýší sílu o 22. Ty kráso. Hej, tak to beru. Tak to, kde ho mám, ty vole? Kde ho mám? Vypí ho, hned ho vypí, ty vole. Máme, v pohodě. Tak pojď ty blbečku. Hele, teď si to, hele, jak seš na to? Ty vole, teď si to jdu uložit, protože... Vydrž. Tak, uložíme to. To si píš. Tady, proč ne, vole? Jak seš na tom? Už seš na půlce, blbečku, skoro. Už jsi skoro na půlce. Ty vole, už seš pod půlkou, ty vole! Jseš pod půlkou, ty vole. Takže moment. Tak pojď, blbečku. Ty vole. No tak teď to musím uložit, vole. OK, budem přepisovat tady po vteřinách, ale to nevadí. Tak pojď, blbečku. Jedna, druhá, třetí, čtvrtá. Prdele, vole. Nevadí, v klidu, máme čas. Tak pojď ty blbečku. To je dement. Ty vole, dobře. Tady ty křupnutí, ty vole, jsou hodně dobrý, takže uložit. To si píš, to musíme, vole. Další křupnutí pěkný. Ty vole, za chvilku jde dolů, vole.
prčic, ty vole. Tak, pojď, blbečku. OK. Ale jedna, druhá, třetí. Do prdele, ty vole, tak to jsem, ty vole, teď jsem se, teď nevím, jak jsem se vyhnul. Tak, pojď, blbečku. Já chci další křupnutí slyšet, vole. Hej, poc... Tak, pojď, ty sráči. Tak, pojď, ty sráči. Nebylo tam. Prdele, já to věděl, vole. Ten pičus. Nevadí. Nevadí, v klídku, ty vole. Už měl minimum, vole. Ono to půjde. Ono to půjde. To je ono. Dobře. Dobře. A teď to uložím. Protože to bude super. To bude super, až budu moc si tuhle pozici načítat a bude stačit jedno sekundičko. No! Ti do prd! Ty pičo, kolik ti zbylo, vole, sráči? Kolik ti zbylo, ty sráči, vole? Nevadí. Nevadí. No, tak jo, no. Tak, ještě jednou. Tak, teď už seš mrtvej, teď už seš mrtvej. Hej, to je kokot! To si děláš prdel, vole, kolik ti zbylo, ty parchante, ty mrdanej, skurvenej píču! No nic. Nic, klidu, klidu, proč ne, vole? Já tě zabiju, ty parchante. Tak, pojď, ty sráči. Jsi měl být mrtvej, ty dobečko. Jsi měl být mrtvej, ty vole. Ty kreténe, vyjebanej, vole, kolik tam máš životů? Medle, sráči! Pěkně, ty vole, pěkně! Moc pěkně! Hej, jako on... Hej, debile! Ser mě, vole, blbečku, počkat, co tady máš? Oko? Zvýší manu o 50. Dík, blbečku, ale to mi je hovnu. Nevadí. Takže, první věc. Já to jdu uložit. Já to jdu uložit. Sice tady ukládám po vteřinách, vole, ale to nevadí. Takže za prvý, co jsem získal? Hele, 5 bodů. Dáme to do síly. Všechno do síly. Tady. Hele, no. Dáme si tohle. Co je tady to? Aktivní schopnost, to mě nezajímá. Jízda na koni. Možná jsem si měl počkat. Každý úder. Jo, takže to mě nezajímá. Tohle jsem taky nepoužíval. Možná jsem si pak měl naučit tohleto. Možná rovnováhu, možná alchymii, ale teď už je to jedno. Tak, jak jsme na tom časově? 20 minut. No, no, počkat, já jsem to uložil, že ne? Uložil. Dobrý, pohodě. Tak, hele, teď to otevřem. Tak, a pokecáme. No, proč jsem mám jít tady do toho, vole? To mi úplně nechce. I see I must find someone to replace Reist. Yep, měl bys. Where is Kira? Your sister is very strong. She will be magnificent as the new Azirol. The transformation is almost complete. Okay, ty pičo. I will not permit you to do this. Do you really care for her so much? More than you could ever imagine. Then let the transformation take place. If you stop it now, she will age, suffer from illnesses, and just die one day in her bed, unless someone kills her first. That is our destiny as humans. It need not be yours. As a god, Kira will be immortal. The ancients need her, and they need you too. You have been given a chance. Do not ignore it. All they have given me is a road through the netherworld. You have always served them, although you were not aware of it. It is now time you accepted that. You will benefit from it. Why would they care for mere mortals? When the ancients arrived in our universe, they encountered strong defenses.
Our world is a living organism, well protected from invasion. Azirael, the gods, all beings, they are connected with one another. The fluid of life flows through all of us, almost invulnerable to illness and corruption. Now imagine that the gods are the system that guards the world from infection. What do you think happened when Azirael fell 300 years ago? The taint was able to invade our world? Aye. 'Twas only a small breach, but enough. The taint is evolving. It eludes our world's defenses and seeks a way to open the gate and let the ancients in. Azirael is one such gate. I believe that if you cannot beat the system, you must corrupt it. Who will guard our world when the gods are on our side? All you have to do is join us and let it happen. And if I refuse? This world must change. 'Tis its destiny. Souhlasit s ním nikdy. Do prdele. Do prdele, ty kreténe. Sejmi ho. Já budu potřebovat, ty vole, zase nějaký léčení. Počkat, ty vole. Hej, nepsali v tom návodu náhodou, vole, do prdele, že už tohle má být procházka růžovým sadem. Ty debilní hovno, vole. Ty debile, vole. Je vole. To je debil, vole. Já mu nevezmu vůbec nic, ty vole. Možná jsem měl souhlasit, ty vole. Ty pičo, já jsem mu vzal úplný hovno. Debile, vole, vyjebanej, skundik si chte. Cípni, blbečku. Ty vadí, má půl... Moment, já si myslím, že asi... Ale já si myslím, že to bude v cajku. Ale mlaď ho! Takhle pojď k němu, ty kreténe! Do prdele! Do prdele! Kolik máš, ty blbečku? Ale. Ty vole, to bude zase... Mlaď ho! On mu nic nevezme, ty vole. A to říkám, vole. Jedna rána... Druhá rána... Nevezmu vůbec nic. Dobře. Dobře. No, tak asi to půjde, no. Ty vole. To si děláte prdel ze mě, kurva. Ono to, do prdele, ono to nespadlo, mně se tam jenom objevil antivirus a já jsem myslel, že to spadlo, takže pokračujem, máme už teda skoro plno, moment, já to teda tady radši, ale já už jsem to sice jednou uložil, ale uložíme to ještě jednou. To je dement, vole, to je dement. To je blbec, to je fakt blbec. No tak ale jdi do hajzlu, ty parchante zasranej, vole, jdi do prdele už, ty píčusy.
Děkuji. Tak, koukneme se, co má. Celkem dobrou bouchačku. Ty ve 44. Mám 41. Hele, co máme tady? Relikt. Se všemi kameny. Beru. Co mám dělat teď? Tak teď se to sekne, vole. Super, ty vole. Dopí... Hej, děláte si zem... Co si děláš, prdel, ty vole. Tak, moment. Hej, jdi do prdele. Moment. Počkej, já potřebuji trošku vyléčit. A já to zkusím, až bude mít fakt jako minimum. Hodně minimum. Ty debile, vole. Prdele. Tak to uložím. Ještě si to teda nespadlo úplně. Tak, já to zkusím uložit tady, vole. Protože... Ti už do prdele, kreténe. Děkuju. Tak, beru. A co teď, vole? Hej, do píči! To jako celý, jo, vole? Nebo jsem si měl vybrat jako tu jinou, vole? No. Pokaždý, když vezmu... Počkat, mám tam... Nemám tam místo, vole. Ti do prdele. Tak. Hej, do prdele, vole! Moment. Já nevím, jestli jsem to teda... Jo. Tady už jsem to měl... Počkat, tohle je nějaký divný. Tohle je fakt nějaký divný, ty vole. Hele, máme to uložený, naštěstí, takže tady to nesmím přeuložit, ty vole, protože jinak by byl úplně v hajzlu. Nebo ne úplně v hajzlu, ale to nevadí, hele, otevři, vlítni tam, zkusíme něco, tak pokecáme. Jasný, tady teda začne tohle, blablabla. Hej, vy kreténi! Hej, to je ještě horší, ty vole. Tak. Já si jenom chci zkusit, jestli to bude fungovat stejně. Hele, ukládat to určitě nebudu. Já jsem chtěl vzít ale tohleto. A tohleto. Tak. Tak, počkat, tady jsou zase... Ty pičo, tak to mě pose. OK. Hej, proč si ale ty vole, ty kreténe? Hej, kolik máš ty? Ty do prdele, vole, oni se léčí nebo neléčí, vole? Já doufám, že ne, ty vole. Dobrý. Hele, jeden je dole. Ti do prdele. Schováme tady. Jeden je dole. Moment. Ti do prdele, kreténe. Tak. Aha, to má bouchačku jenom. Tak, OK. Tyhle, tohle ještě horší, ty vole. Ale zkusíme to, jestli se mi podaří. Ou, do prdele. Dobrý, v klidu. Hele, ukládat to určitě nebudu. Počkej, co tady vymýšlíš? Ty debile, vole, vymrdanej. Jdi do prdele. Vole, já jsem úplně v hajzlu, vole, já to nemůžu uložit, vole. Nebo respektive můžu, ale to bych musel... Proč jsem zase tady, ty vole? Hej, kde jste, kreténi? Zbavili, kreténi? Já tady mám toho, vole. Aha.
Drhubu. Teď ne, ty vole. No prčic, ty vole. Vypadni, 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 vypadni. Drhubu, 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 drhubu. To piči, vole. Hm, to je super. Hej, vole, já nevím. Počkej, tak to zkusíme. Zkusíme to bez toho, vole, to je jedno. Se zas tady, ty vole. Ty pičo, tak já nevím, vole. No nic, hele, zkusíme tam doběhnout. To je jedno, vole. Teďko, ty vole. Tak. Teďko. Hele, sejmem teda tyhle, takže já stejně pak musím porazit to pět kreténů nebo jednoho kreténa, vole. Tak je to asi úplně... Jděte do prdele, čuráci, vole, jste tady vůbec neměli být dementi vymrdaný. No i když možná, že jo, vole, ale to je jedno, já jdu dovnitř, vole. Já jdu dovnitř, sejmu je, vole. A oni si půjdou za mnou, tak jsem v prdeli, vole. Počkat, zavřem. Jděte do prdele, kreténi. Tak, co seš zač, hele. Děláš si ze mě pík. Jdi do prdele, vole. Jdi do prdele, vole. Nevím, já to jdu zkoušet, vole. Počkat, tady teda máme. Hele, zkusíme. Ne, já nechci tohle. Já si chci vybrat takhle, ty vole. Ale nevím, jestli... Hele, nevím, jestli tam má být... Jestli tam má být prostě... Hele, vezmu tohle. A nic, vole. Tak já nevím, vole. Tak já nevím. Já možná ještě mimo záznam zkusím tu druhou možnost, co se stane, jestli se stane to samý. Dáme si teda ještě jednu epizodku, nebo možná se podívám na nějaký video, co, jestli tam má být nějaká scénka závěrečná a tímhle to končí, nebo jestli to je prostě jenom jako otevřený konec, že jsem prostě porazil toho hlavního, zachránil jsem ségru a žili jsme šťastně až do smrti. Nevím, ale vypadá to, že to takhle skončí. Jak říkám, zkusím teda ještě tu druhou možnost. Nechci vás tady s tím zdržovat, takže zkusíme tu druhou možnost a já zkusím, nebo případně bych nahrál ještě epilog určitě, nebo určitě nahraju epilog, kde prostě zhodnotím tu hru, řeknu něco dál, jak vždycky říkám na konci epizody, ale hlavně zkusím teda, co se stane při té druhé možnosti, protože tady zkrátka to vypadá tak, že to prostě nevíde úplně, protože třeba, když jsem vlastně získal ten poslední relikt, tak jsem vlastně šel za tím pošukem na tom rozcestí a byla tam scénka. Já jsem teda zkoušel mimo záznam tu scénku, ta scénka se mi spustila mimo záznam, ale po druhý, když jsem tam šel, tak už se nespustila. Takže já nevím, jestli tady nějak se baglo, nebo hele, prostě žili šťastně až do smrti, nevím, hele, zkusím tu druhou možnost a v epilogu vám teda řeknu něco o té hře. Jestli to vyšlo nebo nevyšlo a teď už teda zdržovat nebudu. Díky moc za všechno, mějte se a u příští epizody servus. A nezapomeň, jsi můj nejlepší fanoušek.